Ne? Já si nějak vyleze, prosím. Já si taky nějak vyleze. Pojď ven, kámo. Já ti koupím pivo, když vylezeš. Ty vole, svítí dokonce. Hele, svítí, ty vole. Nedala jsi mu jeden ze svých? Léňo, zasláníš. Chceš nějak pomoct, ty vole? Ne, vůbec nepomáhá. Nepomáhá, ty vole, tak ty vole, to si doufám, že mi vydrží paměť a bat. Já vím, že už pijeme, takže bude sám jako, my jsme si dělali srandu, že tam někdo je a on tam... Já to taky popěl, nevíte, tak já nebyla. Jak jeď seď. My bydlíme tamhle a ve dvě, ve tři, ve čtyři vždycky koukáme tady. No, my tady v Třešňovce bydlej homies a ty jsem... Pozor, točím, ty vole kámo, ty jsi hustej. Chceš pomoct? Chceš pomoct? Ne, vůbec nepomáhám. Respekt, ty vole. Ty krávo. Jak porod motovský. Mami! Jsi jej šňůru, vole. Hele, za to ti koupím i pivo. Když tady vydržíš, já jdu na nákup dolů. Ty vole. Ty vole, jako... Kalachu, nepomáhej!